Dobrý den, dámy a pánové, já vás opět zdravím v našich krásných lesích. Jsem kousek nad Novou Vsí u Ústí nad Labem. Máme už něco po východě, ale je nehorázně oblačno. A já teď jdu na jednu vyhlídku, tak jsem zdravý, co tam dneska uvidíme. Nacházím na Vysoký Ostrý, nedaleko Nový Vsi u Ústí nad Labem. Opět další místo, které jsem navštívil díky focení vlastně a cestování úplně poprvé. Východ dneska úplně nevyšel, ale vůbec to nevadí. Všechno krásně barevný. Je tady vlastně podzim. Za chvíli nový rok, Vánoce, hrozný. Já už to vlastně balím. Je docela zima, hlavně jsem si koupil nový rukavice a to jsem nechal zatím ještě doma, tak příště, takže zatím čau, mějte se.